Hola, já jsem Karolína. Rozhodla jsem se, že budu 2 měsíce solo cestovat po Brazílii. Svoji cestu jsem začala v Rio de Janeiro, pak jsem se přesunula do Salvadoru a to všechno uvidíte v mém předchozím videu, takže jestli jste to ještě neviděli, určitě na něj běžte mrknout, protože na něj navazuje právě tohle, na které teď koukáte. Tentokrát jsem přiletěla ze Salvadoru do São Luís a mám jediný cíl. Ještě 4 hodiny autobusem, abych viděla tyhle laguny, které se nachází v písečné poušti. Jo, je to rarita, kvůli který sem cestuju, ale kdybych to věděla dopředu, možná bych si pár věcí rozmyslela. Dorazila jsem totiž do úplně odlehlé části Brazílie a absolutně jsem nevěděla, co od toho čekat. Těsně než jsme dorazili, snažila jsem se objednat si Uber z nádraží na ubytování, ale v tu chvíli mi to došlo. Samozřejmě jsme dojeli a vypadlo mě to úplně in the middle of fucking nowhere, abych zjistila, že tady vůbec nemají Uber, ale všichni tady z nějakého důvodu mají motorku, jakože úplně všichni i děcka. A jezdí tady, teďka je tak 10 večer a mají tady všichni randíčka. A je také docela sranda. Každopádně jsem tady úplně vystoupila, byla jsem zmatená, ale koukám, že moje ubytko je kilák odset, takže jdu pěšky. Sorry, mám. O to město mi ani tak nešlo, já mám prostě jeden cíl a to je jít se podívat na ty duny a hned druhý den ráno mě měli vyzvednout, takže jsem byla celkem v pohodě, šla jsem si lehnout a nemohla jsem se dočkat rána. Ráno mě vyzvednul jeep a vyrazili jsme. Věděla jsem, že se musíme k těm lagunám dostat, ale co jsem nevěděla je, že to bude 1,5 hodiny takovýhle bumpy ride, kde jsem skákala totálně na těch dunách a myslela jsem si, že to nebude brát konce, protože to bylo fakt šílený. Nedělalo se mi zle, ale už mě bylo snad úplně všechno, protože tam sebou otloukáte jak blázen. Ale určitě mi dáte za pravdu, že tohle místo prostě stálo za to. Nikdy jsem nic podobného v životě neviděla a tak je to samozřejmě na seznamu památek UNESCO. Bylo to docela náročné, proto jsme se stavili na oběd, dali jsme si trochu pauzičku. Netuším, kde se uprostřed pouště vzala tahle v uvozovkách restaurace, ale jídlo bylo fakt skvělý. Byla to podle mě jedna rodina, která kvůli nám zabila slepici a radši jsem se ani nekoukala do kuchyně, ale bylo to aspoň chvilička na to si odpočinout. Ono se to nezdá, ale chodit v tom písku celý den, kdy fouká, je střídavě zima, vedro, koupete se, máte mokrý vlasy, všechno vlastně sebou nosíte. No byla jsem docela utahaná a byla jsem fakt ráda, že sebou máme průvodce, protože tady bych se zaručeně ztratila. Na lagunách jsem byla až do večera, proto mě druhý den ráno čekala prohlídka města a zase jsem to naplánovala úplně špatně, protože si myslím, že v tomhle místě by stačil třeba 1 den ještě navíc a potom hurá domů. No já si naplánovala 2, ale bylo to fakt moc. Nebylo tady absolutně co dělat a ještě to bylo fakt divný město. Neměla jsem z toho vůbec příjemný pocit a ještě jsem tam viděla věci, na které do konce života nezapomenu a myslím si, že tady na tom místě nebyla snad ani nemocnice. Fakt to bylo divný, všichni tam na mě divně koukali, chápu, že prostě holka, která se tam prochází po tom městě, není místní, tak je prostě trošku zvláštní, ale nebylo mi tam hezky, fakt ne a těšila jsem se, až se vrátím zase zpátky do Ria. Už zase jdu sama v noci. Tentokrát jdu přímo na letiště, ale jsem vlastně docela ráda, protože jsem měla teďka 4 hodiny busem a hodilo by mě to na tady místní autobusový nádraží, který je sice asi 2 kilometry od letiště, ale se mě bych zase musela řešit Uber. A tady mi pán zastavil přímo u letiště, což je super a jdu tam pěšky. Ještě jsem teda nikdy nešla na letiště pěšky v žádný zemi, ale všechno jedu poprvé, I guess. Takže jdu na letiště a tam mě čeká ještě další čekání. Takže teďka je nějakých 9:45 večer a mě začíná boarding ve 2 ráno, takže 4 hodiny čekáníčka. Já nemůžu uvěřit tomu, že jsem tady. Zpátky v civilizaci. A teda, ono to jako, já jsem byla v civilizaci předtím, ale to bylo šílený to místo, jakože lagun je krásný, ale jinak to bylo totální ghost town a po těch 3 dnech už prostě jsem byla znuděná a jsem tak ráda, že se vracím. Ještě co jsem tam viděla, co se mi tam stalo prostě. To je trauma, který začnu zpracovávat podle mě, až se dostanu do úplného klidu a bezpečí a tak, takže opravdu
jestli něco, tak tohleto cestování mi ukazuje, že mám být vděčná za to, že jsem, kde jsem a žiju, kde žiju, protože Rio de Janeiro, gosto de você. Rio de Janeiro, gosto de você. Rio de Janeiro, cortado por montanhas, mares, desespero. Rio de Janeiro, cortado por montanhas, mares, desespero. Cortado por favela, bala, fuzileiro, suicida, dominante das alturas, guerrilheiros, capitais. Po tomhle všem už jsem byla fakt ráda, že jsem v Riu, a tak když mi moje kamarádka Sára napsala, jestli by na pár dní nemohla přiletět, přišlo mi to jako skvělý nápad. Mám ráda solo cestování, ale v tuhle chvíli se to úplně krásně hodilo a pár dní tady budu mít, takže se moc těším a můžu jí všechno ukázat, všechny ty klasické turistické věci, ale i zároveň i neturistické, a tady už jsem se nám šla čeknout do našeho společného bytu, kde teď budeme. dneska už jsem podruhé na stejném letišti a tentokrát, protože si jedu vyzvednout moji společnost na týden tady. Jezusi! Je to dobrý ten život asi. Olho da Pepa anuncia a chegada da quadrilha. Vitamina D no bolso, joga dólar, passa putinha. A chance do maloqueiro é vencer ou vencer. Jedno z míst, o který jsem Sáru už nemohla ochudit, je Favela Rocinha, kam se nesmírně ráda vracím a myslím si, že tu energii musí poznat úplně každý. Vzala jsem ji teda na klasickou prohlídku po favele a moc se jí to líbilo. Přiznávám, na poprvé to může být trochu šok. Kolem vás chodí lidi se zbraněmi, na každém rohu tady vidíte drogy, ale jak už jsem říkala v minulém videu, všechno tady má svoje pravidla a zákony, proto není vůbec důvod se cítit nějak ohrožený. Troufám si říct, že už mám trochu vhled do toho, jak to tady funguje, takže jestli vás to zajímá, určitě mi napište komentář a já vám to ráda povyprávím. Večer jsme pokračovali na Pedra do Sol, což je taková samba akce, která je jenom každý pondělí a jako takhle, ona tam uprostřed celý večer hraje samba, ale přísám, že z toho nic nemáte, protože se tam tolik hemží lidma a vy vůbec slyšíte sami sebe. Už vůbec projít je náročný a tady pán nevím, jestli se zamiloval nebo ho prostě štveme tím, že stojíme uprostřed cesty, nevím, nicméně myslím si, že to místo určitě stojí za navštívení a je to zážitek. Naše dny pak vypadaly takhle. Byli jsme každý den na pláži, chodili jsme na snídaňky, na obědy a samozřejmě jsme nemohli vynechat ani pao de azúcar, neboli cukrovou homoli, v češtině nechápu, proč se tomu tak říká. Nicméně jedete tam 2 lanovkama, máte takový mezistanoviště a potom úplně nahoru a myslím si, že to patří mezi jeden z nejhezčích výhledů v Riu. Podívejte se sami. Podle mě je úplně nejlepší tam mít při západu slunce a když budete mít štěstí jako my, možná taky zastihnete tady tu sunset pártošku. A i když jsme se třeba v 11 večer vraceli domů, pořád se na pláži hraje fotbal. Fakt jako od rána, od 4 hodin, prostě si tam někdo kope až do, podle mě zase do těch 4 ráno. Takhle vypadal náš výhled z Airbnb, krásně, když vychází sluníčko a dneska nás čeká jedna velká výprava. Nemohli jsme samozřejmě vynechat ani sochu Krista, ale dneska turisty vůbec nebudeme. Vzali jsme to totiž jinou cestou a hezky po svých jsme se vydali na hike. Nás čeká
trail na Krista Redentora. Začínáme na 0 pod mořem. Nadmořské výšce 0, protože jsme u moře. A nahoře to je nějaký, kolik tam bylo, 800? No prostě to bude velké převýšení. Ale nejsme trapné, my jsme jezdili na úkol. Ne, jenom Takže. je prostě ještě 35 stupňů do toho jenom se měla říct. Jo, no to je. Ale jsme ve stínu. tak dlouho. Ten nekonečný, jo. Ale teďka jsme už skoro nahoře a ten výhled už tady je neskutečný a už jsem tady byla jednou, vyjela jsem si tou tramvají a musím říct, že tohle to teda je mnohem lepší. Cítím se, že si to opravdu zasloužím ten výhled. Jedna velká výhoda toho všeho je, že přeskočíte tu obrovskou frontu na vstup a jdete vlastně jiným vchodem, ale jestli něco nedoporučuju, tak jít na Krista někdy v odpoledních hodinách. My jsme tam přišli podle mě kolem poledne a to se fakt nedá. My jsme tam vydrželi asi 10 minut, všechno jsme si to chtěli prohlídnout, ale tam tolik paří sluníčko, že se prostě rádi, když se zase vrátíte do stínu a můžete jít dolů. To bude pro dnešek všechno. V dalším videu vám ukážu moji nejoblíbenější pláž v Riu. Prožijete se mnou taky nový rok na Copacabáně, což je úplně ikonický. Poletíme vrtulníkem a nechci se překvapit. Myslím si, že to určitě bude stát za to.